Čau lidi, já jsem Řezák, vítejte u dalšího videa. Tohle bude souboj dvou legendárních telefonů. Tohle je Nokia 1600, což je originální, nejlevnější telefon Nokia, který se prodával. Tenhle telefon se prodával kolem roku 2002 zhruba. Byl to nejlevnější originální telefon, co firma Nokia vyráběla. A tenhle telefon byl asi druhý nebo třetí nejprodávanější telefon značky Nokia. A taky svou důstojností obstál. Tenhle telefon opravdu byl kvalitní. Další je Nokia 105, což je vlastně obnovení této verze Nokia po období, co přišel Microsoft. Microsoft a Nokia odkoupil. Čím samozřejmě vyráběl své dotykové telefony Nokia, Lumia a tak dále, ale tím je oživil tyhle legendární telefony. Ale bohužel od té doby, co Microsoft Nokia odkoupil, vyráběli tyhle hodně laciný plastový mobily a tím vlastně pozměnili celou Nokia. A Nokia i tlačítkový telefony doteď dělá v podobném stylu a další výrobci také. Takže dneska bude drop test těchto telefonů. Originální Nokia versus Nokia Lumia. Nokia Lumia si ještě zapneme, vidíme, že telefon bude fungovat. Telefon funguje úplně normálně. Tak jdeme na náš drop test. První je originální Nokia, já ji hodně vsázím a nemám rád Lumie, protože podle mě to nebyly už tak kvalitní telefony. Tak jdeme na drop test originální Nokia. Takže tohle byla originální Nokia. A teď Nokia Lumia. Ne, Nokia 105. A uvidíme, jestli dopadne stejně, anebo ne. Tak. Podíváme se, co se stalo. Tak oba telefony skončily zde, tak se vezmeme na kontrolní stanoviště, kde se podíváme, co se s nima stalo. Jak vidíme zde, tady máme naše telefony rozmlácený, tak si teď zkontrolujeme, jestli všechny telefony přežily. Tak jako první ta verze Nokia od Microsoftu, uvidíme, jestli to přežila, takže ji nahodíme. A vidíme, že verze Nokia od Microsoftu zatím se nedaří nahodit. Tak ještě jednou. Uvidíme na nabíječce. A teď originální Nokia. A originální Nokia... Bohužel Nokia funguje, ale ten displej je rozmlácený, takže na té Nokia nejde nic vidět. Ale rozhodně je to lepší než tadle Nokia od Microsoftu, tenhle laciný kus plastu, tak ještě uvidíme na nabíječce. Zde vidíme, že telefon nereaguje ani po připojení nabíječky, takže originální Nokia vyhrála, přece jen. Čest Nokia byla uchráněna a to je konec.